Miroslav Štajer je na trati. A teďkom to rozpálil. Vážení přátelé, to je síla. Tady to byl plyn jak blázen. Doufejme, že se mu zase nepropálí, jako na tom červeném traktoru, že se mu nepropálí nějaká trubka s vodou nebo něco podobného, ale tento kouří celkem dobře. Uvidíme, jak se bude kouřit, až pojede na zpátečku. Neboj se, to se bude to bude stejně slavné jako dopředu, ale tuším, že vzhledem k délce tohoto stroje a vůbec celého... Kamil, jdeme fandit, ne? Jdeme na to, oni to tlačí. A já nevím, jestli oni to tlačí. Je se vyměnili, že udělají show. Máš na to, dělej! Makej! Dělej! Dobrý čas! Souva s vlekem. Souva s vlekem, jasný! Dělej! Makej! Budou hodnotit rozhodčí tento počin. Makej! V každém případě je to další zpestření. Dělej! Dělej! Ještě rychle tady do mezičasu. Makej! Teď zase asi zapnu. Jo, Dani, to. On to neutlačí Jaký jsme tam měli mezičas? Nejlepší! 1:30. No to je hodně dobrý mezičas. Jedem! Tenhle jsou takový ztratit, ale... Můj se měnil. Teď bacha letí.